jako každý rok jsme vyrazili na Burgerfest. Praga Hardley Days, spojená akce jako vždycky. No musím říct, že letos díky tomu, že hlavní výstaviště je rozkopaný, tak je to tady uzavřený a celý je to úplně na hovno zorganizovaný. Jo. A navíc ještě letos u stánku s jídlem musíte platit tady s tím náramkem a ne klasicky penězma, ale u stánku s oblečením zase platíte penězma, takže nesmysl, hromada front tady a tak uvidíme, koupili jsme stupenky a jdeme se podívat. Jsme ochutnali mac and cheese, klasickou americkou večeři dělnický třídy a musím říct, že to bylo výborný teda. Zkusili jsme blue cheese veganský, což je docela vtipný, že je to nazvou vegan a je tam sýr a trhaný vepřový a bylo to teda luxus. Takže doporučujeme.
Tak Adelaide jde za náma a vyčíme domů. Byli jsme tam, nevím, je 7 hodin, byli jsme tam od jedný. Takže masakr byl dost horko teda, ale naštěstí už trošku zašlo sluníčko. A najedli jsme se, napili, spíš přejedli, přepili všeho, ale bylo to super, koukli jsme na krásné motorky jako vždycky. Muzeum Hadley bylo skvělý a zase se uvidíme příště teda. Doufám, že za rok bude zase fajn takováhle akce. Jo, a určitě dodám, že tyhle ty čipy jsou prostě píčovina. Jo, fakt jako nechápu, kdo tohle to vymyslel. Doufám, že se od toho pustí, když teďka točím vlastně víc na koncertech a festivalech. Uvidíme. Takže každopádně děkuji za sledování a mějte se. Příště. Ahoj.